Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tu máme auto Subaru VRX STI z roku 2011. Dneska si dáme opět závody s tímto autem. Dneska budeme mít různé soupeře, různé značky. Takže nechám vám zase promítnout auto a půjdeme na to. A jdeme závodit. A první soupeř bude... Subaru. Takže první soupeř je ze Subaru. A máme dobrý start. Poslední zatáčka a vítězíme. A začínáme na 11. místě. Chtěl bych se dneska dostat aspoň do top 10. Jdeme do dalšího závodu. A druhý soupeř je... Má také Subaru. A máme dobrý start. Trošku horší za začátek. Jsme těsně před ním. A poslední zatáčka. A vítězíme. Po druhé po sobě. Dvakrát po sobě vítězíme. Jsme 12. Někdo nás předběhl. Vyzvedneme si even. A otevřeme si klíč, co dostaneme. Zase peníze. A jdeme do dalšího závodu. Thank you.
další soupeř je... Mitsubishi Lancer. Máme perfektní start. Máme trošku horší start. A poslední zatáčka. A vítězíme. Po třetí řadě. Jsme stále 12. A jdeme do dalšího závodu. A máme tu stejného soupeře, jenom o trošku novější typ. Máme dobrý start. Jsme těsně za ním. Ale úplně těsně. A poslední zatáčka. Ale i tak vítězíme. Těsně. Dneska bychom mohli dát díl, kde budeme jen vyhrávat. Ale to se asi nestane. Už jsme 11. A schválně jestli se dostaneme dál. Takže jen 11. místo. Jdeme dál. A další soupeř má úplně stejný typ. Jenom zajímavá barevná kombinace. Máme dobrý start. Ale tuto zatáčku projíždíme nějak špatně. Tady ho vždycky doženeme toho soupeře. A tady ho trošku předjedeme vždycky. A že by tentokrát jsme prohráli? Jsme těsně před ním. A s velkou těsností vyhráváme. Tohle bylo fakt těsný. Schválně. A další soupeř bude jaký? Jsme stále 11. těsně. Vybereme event. Otevřeme si klíče. Zase peníze. A zase peníze. A jdeme do dalšího závodu. A další soupeř bude... A Pontiac Firebird.
Class AM z roku 1978. Toto auto. Máme perfektní start. Ale jsme zase druzí v této zatáčce. Teď jsme těsně před ním. A poslední zatáčka. Jsme v cíli. A je to první místo. Jsme desátí. A jdeme dál. A je to opět Pontiac Firebird. Trans AM. Tak toto už je hezký auto. A máme dobrý start. Ale v této zatáčce jsme vždycky po každé druzí. Jsme stále druzí těsně. Teď jsme těsně před ním. A je to tam. Vítězství. A nebudem to zdržovat a jdeme dál. A je to Subaru Impreza VRX STI. Úplně stejný model. Dobrý start. A v této zatáčce zase budeme prohrávat. Tady ho trošku doženeme. A tady v těch dvou zatáčkách ho předjedeme. A poslední zatáčka. Je to vyrovnaný. A teď je otázka, kdo vyhrál. A je to vítězství. S velkou těsností, ale vítězství. Což jsem ani popravdě nečekal. Teď budeme bojovat o deváté místo. Jdeme na další závod, ale ještě si otevřeme klíč. Konečně je něco jiného než peníze. A jdeme dál. Další soupeř má zase ten samý typ, jenom trošku jiná barevná kombinace.
Máme pomalejší start. Jsme na to trošku hůř. Jsme stále důzí. Zkusíme ho dojet. No. A poslední zatáčka. Je to těsně vyrovnaný. Mně se zdá, že s velkou těsností vyhrál soupeř. A je to tak. Takže první prohraný závod. A dáme si předposlední závod. Takže kdo bude náš předposlední soupeř? A je to zase stejný typ. Tak jdeme na předposlední závod. Perfektní start máme. A jsme zase druzí. Teď je to vyrovnané. Teď je otázka, kdo vyhrál. A těsně jsme prohráli. A jdeme na poslední závod. Kdo bude náš poslední soupeř? Poslední soupeř je Pontiac Firebird Trans Am. A jdeme do toho. Poslední závod. Máme perfektní start. Ale zase prohrávám v této zatáčce. Ale jsme těsně za ním. A jsme první. Máme vítěznej poslední závod. A dneska končíme na 10. místě. Takže toto by bylo pro toto video vše. Nezapomeňte hodit like. Kdo ještě nemá, tak odběr. No a zase u dalšího dílu. Zatím čaky čau!